tady jsem zase Amir a jdu tady ze školy, jsem tu s klukama, s mlinkačem. A tady je Kuba a tam je Pikachu. Kuba, ty mi ty šuline! Proč se nemůžeš Pikachu ty šuline? Popíš ku videa. Protože Kuba TV je lepší. Jo, Kuba. Podívejte se, Jakub TV. To má na moje stránky jak třeba. Podívejte se i na moje. Jo, vy se tam díváte, když tam dávám toto video. Potom na Kuba TV, Jakub a Mlinkačů. A potom asi za týden budu mít knížku Já YouTuber a budu se z toho učit. A budu lepší YouTuber. U tebe. No. Budu mít první vlog. Já se ho kokotilo. Šašek, že? Jo, tady to, Matěj Batka. To ten je šašek, to ten. Vidíte ho? To je ten. A to ten? Já se asi zase... A já mám milionu... Ne, keco. Jo, a jestli znáte G.O. Bean, tak to je moje sestřenice. A podívejte se na Kuba TV stránky, má jeden odběratel. Tady máš něco. Já taky. Protože se na to zatím někdo nečlenil ty šulové. Člen na to. Já mám teprve dva odběratele. Já jeden. A já hned si začátku. Ty máš ode mě. A dej mi, hej, dej mi ty taky aj. Dejte mi aj mě. Tak dejte mě, šulini. Já už jsem vydal. Tak, teďka jdem ze školy s klukama. Ze školy a jo a... Helena, musím si dělat vlogy vy, šulini. Chtěl jsem, aby jsme si to... To neumíš, my máme. A teďka já jdu dom, kluci půjdou sami, já už bydlím tady blízko. A tady máte školu. No a... Tam je nějaká cenzura malá. Kluci, bacha. Dělat vlogy, vole. Dívejte lidi, tam jede pán na kole. Ty vole, viděl jsi to pěkně? Viděl jste to? Hej, dámy a pánové, něco vám řeknu. Chcete něco vidět? Dívejte, jak tady je rozbitý to sklo. A ještě tady a tamto, no tak to jsem rozbil já a víte, co jsem zjistil, že tam vidíte tu kameru, tam je zrovna kamera, tak mě viděli a je to hodně na hovno. Čupe na to, jak to hodí něco, na to něco, já nevím, to třeba, ale to je skama, že taky, tady mám. Nevím, vole, něco hoď. Máš něco? Hoď, utrni si pélo a hoď ho tam. A chtěl bych vám říct, že budu dneska natáčet. No já, dívejte, on myslel, on je takový kokot, že on myslel, že toto je 10 korun, víte? No to ten je ten kokot, ten Jakub Sivák, on takový je, no, ne jako dobrý youtuber, ale... No ale je to hoda. Kluci půjdou ke mně, Mlinkačů a... Kuba TV. No, a TV Kuba. Půjdou ke mně, založím tam takový červo. Já ti založím jednu stránku, a já si možná. A pak půjdem k Sivákovi. A budeme... To je kopí na tom taky. Hej, jako my, hej, pojď sem, budeme natáčet všichni tři, pojďte. Vedle sebe, pojďte. Čus. Já to mám všechny. Víte, taky natáčím. Jo, čus lidi. A čus lidi. Tady máte ty všichni. Tady Kuba, hej. Kuba TV, hej, a tady dívejte. Je Mlinkačů. Dejte mi odběr. Dejte mi odběr, alebo mi dejte lajky. A Mirkovi dejte taky, jo. A dávejte mi odběry, prosím, lajky a zhlédnutí. Já mám teprve dva odběratele. Já mám jeden. A kdyby něco? No to já jsem tam dal. No dneska je 9. 11. Dneska je 21. Jsou 2 hodiny. A teďka jde zrovna Mlinkačů. A jde se na to podívat. Tady je Mlinkačů. Dívejte na jo. Sanky. Čo tam cenzuru? Dej mě co ničeho, to zkoušej doma na mamu. On taky, dívejte, on taky křičí, tady to pochcel a tam to taky křičí, oni jsou takový hovada. Až mě z toho kokot bolí.
A tady vidíte lékárnu. Vidím v Lipníku nad Bečvou. A Bratrská 1090. A teďka jdu ze školy, to už možná jste poznali. A tam, jak vidíte, ten oranžový panelák, tak tam bydlím. Tam vidíme červený. No a tam v rohu. Hele, já tady mluvím jak nějaký mes. No ale já už nevím, co bych vám říkal. Všechno jsem vám řekl, co jsem potřeboval. Ahoj, já Mirka. Pojďte sem, kluci. Kluma. Ale ty úlohy jsou lehký. No a jestli byste chtěli vidět, tam máme úkoly. Co? Je to hodně na hovno. A chtěl bych vám říct, že do mi dává zhlédnutí láky a za... Tak, jsou boží. Jsou úplně boží. A tam je Marty. Marty? Ne, kecám. Tam je to ten chuligán. Takže, hej, typu, hej, ty pojď sem, hej, ty pojď sem. No, pojď sem, ty pojď sem. Ty, Šiváku, my... Tam je Marty. Podám Marty. Ten jde taky ze školy. A tam je Marty. Vidíte? Ježišma! Jo! Freestyle! Ukáž, salto, pojď! To není freestyle. Je to freestyle? Jo, je. Vezmi to, ukážu. To není freestyle, to není freestyle. No, ale skáče se na ní dobře. Hej, Kubo. Ale dělej, já jim na košku. Čumte! Tak to freestyle. Je tady mlinkačů. A tady je šišma ze 3D. Dívejte na mlinkačů. Píčo, mě teď tam... A tady v tom paneláku bydlím. My máme to, takový auto. Hej, Matěj, toto Matěj, Matěj. Takový BMWčko. Toto. Toto je naše auto. BMW. Tady vidíte tu značku, hej. Tak to je Mirka Zelenka. Toto jsou naše auto, BMW, vidíte? A tady už bydlím, tak to budeme asi ukončím za chvilku. A dneska ještě natočím video, tak se těšte ještě. Uděláme taky, takový challenge nebo něco prostě. Ale hru budeme až o Vánoci, budeme mít prostě na 4. A GTAčko Minecraft k tomu, Destiny ještě. A je to, ten PlayStation bude bílé. Hej, to se nedá říct, vole. Ale já žumě. Uka, počkej si, vám chci taky zkusit. Lidi, dívejte. To se nedá říct. Já pojedu na koloběžce. To jsem navoural. Tak čau, kluci. Tak, už jsem doma. Teď jdu dom, tady bydlím, tam bydlí ten patří, jak se mnou natáčí, na tamtým balkoně. Teď jdu dom, otevřu tady dveře, já jsem Mirek Zelenka, a tak víte. Teď jdu dom. Víte, tak těste si můžu dneska ještě na další video. A ukážu vám ještě dveře. Takže, čau.